cvičíme schopnost naslouchat druhým. Lidský mozek je řídící a integrační orgán nervové soustavy člověka, který lze při správném přístupu efektivně trénovat. Dnes budeme naprosto bezpečnou metodou cvičit schopnost naslouchat druhým. V závěru tohoto cvičení budete lidmi, kteří tuto schopnost dokonale ovládají. Přesvědčte se, že jste na klidném místě, kde vás nikdo neruší. Pokud se potřebujete přemístit, zastavte nyní video a spusťte ho znovu, až budete připraveni. Jste v pozici, která je vám velmi příjemná. Můj hlas je vám povědomý a cítíte silnou potřebu jej následovat. Zavřete oči a dýchejte zhluboka v pravidelných intervalech. Naslouchejte svému dechu. Můj hlas je přátelský. Přináší vám pocit klidu a naprostého bezpečí. Schopnost naslouchat druhým má své centrum v čelním neboli frontálním laloku mozku. Nyní ho společně lokalizujeme. Následujte můj hlas, který bude vaším dobrým průvodcem. Dotkněte se ukazováčkem prostřed čela a pomyslně se vnořte mírně vzhůru dovnitř lebky, zhruba 3 cm směrem k temeni hlavy. Centrum schopnosti naslouchat druhým se nachází přímo zde. Prohlédněte si jej. Zcela jasně vidíte, že má velikost průměrného rajčete. Ukazováčkem se stále dotýkáte čela a vyvíjíte jim příjemný tlak. Stále máte zavřené oči, dýcháte zhluboka a cítíte se velmi uvolněně. Nyní můžeme přistoupit ke cvičení metodou řízené imaginace. Do vaší mysli vstupuje tvář velmi blízké osoby. Například vašeho bratra. Je přímo před vámi. Začíná hovořit o tom, jak ho trápí, že jeho postarší Ford Mondeo měl opět poruchu karburátoru a je znovu týden v opravě. Mozkové centrum schopnosti naslouchat druhým se aktivizuje. Zahřívá se a velmi pomalu začíná pulzovat. Zaplavuje vás proud slov. Bratr je zoufalý ze situace, kdy si bude muset opět půjčit auto své manželky, se kterou se právě rozvádí. Postupně se vciťujete do bratrova rozpoložení. Máte pocit, že se vás problém bezprostředně dotýká. Dopadá na vás tíha celé skutečnosti. Bratr se emocionálně hroutí. Svěřuje se vám, jak ho to nebaví, jak nezvládá žít svůj život, ve kterém nemá dostatek peněz ani času. A už vůbec ne na to řešit spory s manželkou. Centrum naslouchání je stimulované na maximální možnou míru a pulzuje velmi silnou intenzitou.
od tohoto stavu nyní provedeme cvičení na tři fáze. Váš dech je pravidelný a velmi pozorně se soustředíte na můj hlas. Až napočítám do tří, tak silou představivosti změníte barvu mozkového centra na ledově modrou a tím okamžitě snížíte jeho teplotu. Raz, dva, tři. Bratr stále hovoří, ale jeho hlas se ozývá jakoby z dálky. Váš mozek odvádí přebytečné teplo do tkáňových periferií a proto vnímáte nárůst tělesné teploty v oblasti krčních tepen. Znovu napočítám do tří a vy silou představivosti zastavíte pulzování mozkového centra. Raz, dva, tři. Bratr stále hovoří, ale nyní již velmi tiše a nesrozumitelně. Dýcháte klidně a pravidelně. Napočítám do tří a vy silou představivosti zmenšíte velikost mozkového centra na rozměr průměrného lískového ořechu. Raz, dva, tři. Bratr stále hovoří, ale vy neslyšíte žádný jiný zvuk než vlastní klidný a pravidelný dech. Nádech, výdech. Bratr odchází z vaší mysli a vy se soustředíte pouze na příjemný tlak, který na vašem čele stále vytváří váš ukazováček. Pomalu jej odložíte a vykonáte poslední, velmi hluboký nádech a výdech. Otevřete oči. Pokud potřebujete chvilku odpočinku, zastavte video a znovu ho spustíte, až budete připraveni pokračovat. Můj hlas vás bezpečně provedl cvičením. Jste nyní lidmi, kteří dokonale ovládají schopnost naslouchat druhým. Absolutně vás nezajímá, co kdo řeší. Neobtěžujete se druhými lidmi. Jejich situace se vás nijak nedotýká. Ostatní lidé jsou tu pouze od toho, aby vyslechli vaše názory a pocity. Nasloucháte jen sami sobě a na ostatní totálně serete.